Takže poslanci 102 tisíce měsíčně, premiér kolem 275 tisíc a prezident 341 tisíc korun. Ministři, poslanci a senátoři by si od příštího roku mohli finančně polepšit. Politikům by z platy vzrostly i měsíční náhrady. 3 roky se už vrcholným politikům nezvyšovaly platy. Nakrátko jim narostly letos v lednu, a to o téměř 6%. Plat poslance a senátora může příští rok vzrůst o více než 12%, a to na 102 tisíc korun měsíčně. Takový premiér by ale příští rok mohl pobírat o 31 tisíc více, tedy 275 tisíc měsíčně. Platově by se tak mohl polepšit i prezident republiky, a to o 38 tisíc. Přijít by se tak mohl na 341 tisíc korun měsíčně. Politici si platy na začátku roku zmrazili kvůli koronavirové krizi a snaze najít úspory. Diskuze o tom, jestli jim platy opět porostou, je teprve čeká. Ve chvíli, kdy 3 roky byl zmražen, tak je otázkou, jestli teď není ta doba, kdyby se znovu vlastně mělo dojít k tomu, řekněme, rozmražení. V rozpočtu na příští rok ty peníze, pokud vím, jsou. Tak jako máme jít příkladem, že si máme vzít svetr, když nám je zima v bytě, tak bychom měli jít příkladem a nezvyšovat si platy a neprovokovat tak zbytek té společnosti. To zmražení na poslední 2 nebo 3 roky mělo vysokou symbolickou hodnotu. Ta symbolika v tom je, na druhou stranu je to dlouhodobě nastavený nějaký automat, který by měl platit. Minulá vláda neprosadila návrh, podle kterého by se odměny prezidenta, členů kabinetu a zákonodárců nezvyšovaly 5 let. Ve srovnání s průměrnými příjmy v České republice jsou ty platy politiků podle mého názoru neadekvátně vysoké. Tak třeba tvrdě samozřejmě, takže jako se to určitě zaslouží. No. Já si myslím, že poslanci mají peněz dost. Proč ne? Super. Když se zvednou i nám. Odhad platů je vypočítaný podle předběžných údajů Českého statistického úřadu. Daniela Habešová, CNN Prima News.